Hezký den, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa kanálu Bez komprese a vítám vás u asi pro mě nejnáročnějšího videa na tomhle kanále. Pojďme na to. Než se do všeho pustíme, udělejte pro mě jednu věc. Klikněte si na tlačítko odběru a fajnšmekři si můžou zaplatit členství. Tímto mě šíleně moc podpoříte a můžeme vytvářet takovýhle projekty. Jdeme na to! O čem tohleto video bude? Je důležitý zdůraznit, že tohle je první díl a vítejte u obrovského nezávislého testu motorových olejů. Je mi to jasný, už jsem to viděl, když jsem dával fotky na sociální sítě. A Romine, jak to, že ten test bude nezávislý, když jsi ambasadorem značky PMO? Já k tomuhle nemám, co bych dodal. Ti, co mě znají dlouhodobě, ví, že veškeré moje ukázky výrobků, recenze různých výrobků, propagace a td. Jsou na základě toho, jak si ty výrobky stojí. Takže i přesto, že jsem ambasadorem značky PMO, tak s ní nebudeme mít žádný slitování a budeme všechno dělat objektivně, tak, jako jsme dělali v prvním, úplně prvním historickým testování olejů na tomhle channelu. Na tohle video se můžete podívat tady nahoře v íčku, kde je vidět, že tyhle ty věci dělám absolutně nezávisle a prostě vám předám informace tak, jak je sám zjistím. Jenomže minulej test olejů byla dost neprofesionální a řekněme sice objektivní, ale neprokazatelná záležitost, a proto mě MRO Auto oslovilo a dostalo tu odvahu zaslat s olejema i značku PMO, abych udělal velký test olejů. Proč říkám velký? No asi proto, protože budeme testovat 20 olejů. Ani nevíte, jak je tohle neskutečně těžká záležitost. Pokud se totiž nedostaneme do laboratoří, nezainvestujeme spousty peněz, tak vyloženě laboratorní výsledky a vyhlášení the best of oleje prostě není možný. Ale já se pokusím udělat to, co doma zvládneme, pokusím se to udělat co nejpřesněji a z toho, co si uděláme, si výsledek vyhlásit můžem. A v tu chvíli je to čistě můj osobní názor vůči testům, který provedeme doma a není to nic laboratorně prokazatelného. Vy mi pod tohle video určitě budete tahat pana Vaculíka. Tímto ho zdravím, protože je mi tak nějak jasný, že k tomuhle videu se prostě dostane. Ale on taky podle mě i ví, že já pana Vaculíka úplně nemám v lásce. Co tím konkrétně myslím? Nemyslím tím absolutně nic osobního. Jestli mi pán je sympatický nebo ne, je čistě irelevantní záležitost. Druhá věc je ta, že já se prostě osobně neschoduju se spousty jeho názorama a věcma, který občas povídá. Což určitě si myslím, že on má úplně stejně. Musím ale jednu věc uznat, že tenhle chlap dělá věci profesionálně a dělá je tak, jak se dělat mají. To, jak už to přednese, nebo jeho osobní názory, to už jsou věci jiný. Nicméně pan Vaculík v nejmenovaném časopise udělal opravdu kvalitní velký test olejů specifikací 5W40, který opravdu má význam a je laboratorně podložený. Čili na tenhle test vás klidně můžu odkázat. Nicméně z tohohle jeho testu já si žádnou inspiraci vzít nemůžu, protože my nic laboratorně podkládat nebudeme. My si tady uděláme testy následující. Ještě bych rád dodal nějaké věci, stejný jako zmiňoval třeba pan Vaculík, nebo věcí, které najdete v jakýmkoliv internetovém článku, který píše o olejích. Zaměřme se třeba na koncernovou specifikaci 502, 504, 507, 00 a tak dále. Co jsou specifikace olejů, si tady asi vysvětlovat nebudem, protože to byste měli všichni vědět. Každý výrobce automobilu, každý svůj motor má určitou specifikaci oleje, potom jsou viskozní třídy a tak dále.
A to už jsme si rozebírali v několika videí. U specifikací ale platí jedna věc. A to ta, že čím máme vyšší číslo například, tak v tomhle případě neznamená, že máme lepší volej. Koncernová specifikace 504.00/507.00 neznamená, že je lepší než 502.00/505.00. Specifikace 504.507 je pro naftový motory s DPF filtrem. Tyhle oleje už jsou, nechci říct ošizený, ale kvůli DPF filtru přišly o hodně přísad. Důležitých přísad, které se do těchto olejů dávají. Kdežto specifikace 502/505.00 je ještě pro naftový motor bez DPF filtru a tam máme různé přísady, které nám lépe fungovaly na tření a tak dále a tak dále. Ale to my si tady rozebírat nebudeme. To je věc na úplně jiný odlišný díl o olejích. My si tady jdeme vyzkoušet 20 olejů s označením 5W30 od 20 různých výrobců. Co si v prvním testu budeme zkoušet? My si vyzkoušíme řidkost nebo tekutost olejů za studena a za tepla. Porovnáme barevnost všech olejů. Tady bych rád dodal, že obecně platí stejně, jako říkal pan Vaculík. Já už se těším, jak tam budu číst, že jsem od něj ty věci okopíroval. Přitom to je prostě jenom objektivní záležitost, o které se ví. Obecně totiž platí, že čím světlejší, čistější, čiřejší olej od výroby je, tím je i kvalitnější. Změříme si odpařivost a pak si porovnáme ceník 1 litru oleje a 4 litru oleje. A z těchto všech testů vybereme hlavního výherce, druhý místo, třetí místo a třeba 2 nejhorší oleje. Uvidíme, jak nám to půjde. Já se budu snažit opravdu udělat všechno co nejpřesnější, nejobjektivnější a žádný zaujatí vůči nějaké značce. Rád bych vám ještě připomněl, že mezi testovanýma značkama jsou i značky, které jsem já osobně dřív používal s oblibou a proto není jediný důvod tady nějakým způsobem vyzdvihovat PMO. PMO je pouze zařazený do testu těchto 20 olejů, i přesto, že jsem jejich ambasador a měl bych o nich říct jenom to nejlepší. My už jsme si o PMO zjistili, že opravdu nám prokazatelně snižuje hlučnost motoru a taky jsme si u předchozího testu ukázali u PMOčka, že prokazatelně řidčí a funguje za studených teplot. Uvidíme ale, jak si s konkurencí 19 jiných olejů povede tady. No a já už nebudu moc mluvit, teď už jdeme čistě na test. Tak, jsme u prvního testu, kde jsme teda hodnotili barvu oleje. Měl jsem připravených 20 zkumavek a postupně jsem nalil absolutně ve stejném množství do všech zkumavek od každého druhu oleje. Barvu jsem porovnával jak okem na dvou různých pozadích, tak jsme zkoumali pod různou expozicí. Upřímně čekal jsem, že tenhle test bude absolutně jednoduchá záležitost, nicméně oko vidí něco, kamera vidí něco a jako fotograf jsem zjistil, že pod různou expozicí může dost barva oleje zkreslovat. Takže jsem to udělal co nejpřesnější to šlo, opravdu jsem se tím zabýval přes 2 hodiny času a přesouvali jsme zkumavky na různo, tak aby to opravdu šlo zleva od nejsvětlejšího doprava po nejtmavší olej. No a hned jsme ve fázi, kde to vypadá, že olej PMO vyzdvihuju, ale sami musíte uznat, stejně jako v minulém testu, že na levé straně na první pozici olej PMO opravdu svítí a je nejsvětlejší ze všech.
Nejsložitější to bylo se dvěma olejema, který nám nehráli vůbec barvou. A to konkrétně na pozici 3 a 4, protože tyhle oleje neměly odstínovost jako všechny ostatní. Byly, řekněme, barvy zakalený a nehrála nám tam mezi žádný barvy. Ale světlostí jako takovou se umístily na těchto pozicích, na které jsou. Tak jste viděli ukázku prvního testu a to byla barevnost. Co se umístění týče, tak v barevnosti úplně nejhorší olej byl Valvoline. Druhej, předposlední, byl olej Toyota Economy a předposlední se umístil olej Mercedes-Benz. Tady máme dva oleje originál, nebo přímo od výrobce, který nám skončili na posledních pozicích. No, pátý nejlepší olej byl olej Eurolip Eco. Čtvrtý nejlepší olej v barevnosti byl olej Febi. Třetí se umístil olej od Mazdy. Druhý byl Mobil 3000 a na prvním místě byl olej PMO. Tady k tomu už bych jenom dodal pouze to, že jsem si ještě udělal z videa fotografie, pořídil jsem si fotografie přímo i do RAVu a různě expozičně a světlostí a stínama a barvama jsem si porovnával, jaký ty odstíny jsou a vyšlo to přesně takhle. Jednoznačný první místo, tam nemůžem diskutovat o ničem. O čem by se dalo diskutovat je pozice číslo 4 a 5. Mohly by být zařazený klidně dál, ale prostě když jsem je různě zesvětlil a stmavil a upravil expozici a tak dále, tak tam seděli prostě nejlíp. Nejhorší byly poslední tři, protože tmavosti byly opravdu šíleně podobný. Klidně by se ty poslední tři mohly podle mě proházet a bylo by to jedno. Nicméně byly nejhorší. Byly nejtmavší, byly nejhorší. Jasně, barevnost není žádná směrodatná záležitost. Ale opravdu si něco přečtěte i třeba na zahraničních webech, jak ta barevnost hraje roli na funkčnost toho oleje posléze, co ho začnete používat. Tak, dostali jsme se k testu číslo 2, kde testujeme tekutost, lomeno řidkost, jak chcete, při teplotě pokojovej 21 stupňů Celsia. Měli jsme položenou desku se třema různýma cílema, třema různýma vzdálenostma. Deska byla pod úhlem 40 stupňů a bohužel i přesto, že moje hláška voko vidí, voko není pí, tak mi bohužel první pokus úplně nevyšel. Oleje se mi totiž nepřeklopily přímo na desku, ale překlopily se mi na stůl. No, tak se na to můžete podívat. A hned potom si dáme ten pravej test. Jo, Robin vždycky ví, jak si přidělat práci. Nicméně teď už máme znova desku vyčištěnou, znova nalitý nový oleje. Oleje jsou seřazený v pořadí, v jakém vyhráli barevnost a já jsem si testovací stojánek přesunul na úplný okraj stolu. Vidíte, že teplota byla všude prakticky stejná a jdeme na to. Musím říct, že jsem byl malinko zklamaný z toho, že zkumavky nejdou absolutně dát do přesné roviny,
a je vidět, že nějaký olej měl malý linkatej náskok a některý olej byl zase trochu opožděný. Což vidíme třeba zrovna PMOčko, tady mělo mnohem delší trasu než olej, který vyhrál. Nicméně si myslím, že je to směrodatná věc a za tu vzdálenost by bylo možné dohnat nějaký jiný olej, který začal dřív. Nicméně jedná se o milimetry a myslím si, že i v absolutní přesnosti by test dopadl velice, velice. Ukázku testu číslo 2, což byla tekutost a ne břitkost oleje, kde nám olej stékal pod úhlem 40 stupňů při pokojové teplotě 21 stupňů, má výherce a prohrávající takové. Měli jsme 3 risky a já, aby to hodnocení bylo objektivní, změřil rychlost ke každé té risce, čili se ty oleje utkaly vlastně rovnou ve 3 závodech. My si řekneme výsledky všech 3 závodů a pak součet bodů celkově. Body jsem rozdával naprosto jednoduše. Poslední měl 1 bod, první jich měl 20. Čili závod při pokojové teplotě 21 stupňů na první risku vyhrál olej Castrol. Druhý místo obsadil olej Fanfaro a třetí místo obsadil olej Motul. K druhé risce na třetím místě dorazil olej Mazda, na druhém místě dorazil olej K2 a na prvním místě dorazil olej Castrol opět. A k třetí risce nám na třetím místě dorazil olej K2, na druhém místě olej Mazda a na prvním místě opět dorazil Castrol. Celkový součet bodů. Třetí místo obsadil olej K2. Druhý místo obsadil olej Mazda. A první místo obsadil jednoznačně s plnýma bodama 60 bodů olej Castrol. A 3 nejhorší oleje, který jsme tady měli. Třetí od spoda byl olej Liqui Moly 4000. Rád bych zdůraznil, že tohle je můj favorit. Na druhém místě dorazil olej Valvoline. Rád bych zdůraznil, že tohle byl můj druhý favorit. A úplně poslední, pro mě neznámý olej, Eurolip VIV Eco. S pouhými 7 body. K tomuhle druhému testu už asi nemám, co bych dodával. Všechno je vysvětleno, výherci, proherci jsou daný. Pokračujeme dál. Tak, test číslo 3 je tekutost olejů po tom, co strávili 2 hodiny v mrazáku. Tady rovnou musím říct jednu připomínku. Když uvidíte na záběrech měření teploty, tak nám teploměr zkresluje kvůli pokojové teplotě a ukazuje 4 až 6 stupňů nad nulou, přičemž reálně v mrazáku je minus 16, po vyndání z mrazáku mi veškerý zkumavky ukazovaly minus 14 a myslím si, že po nějaké té manipulaci měli od minus 5 do minus 10. Zásadní změna, který jsem si všimnul po tom, co oleje strávily 2 hodiny v mrazu, je barevnost olejů. Mohli bychom vytknout třeba olej číslo 4, což je Feby, o který jsme se bavili z začátku, že nám nesedí do barevné škály. Ten nám třeba šíleně stmavnul. Nicméně se změnila barva u vícero vzorků a mohli bychom si celou tu škálu zase přeskládat. Nicméně tohle si můžeme třeba schovat i na příští test, na třetí, který by byl na základě vašich připomínek. Deska dostala menší úhel, a to konkrétně něco mezi 25 a 30 stupni, odměřili jsme vzdálenosti, jestli je všechno stejný a mohli jsme se na to vrhnout.
Jenom taková vsuvka, všiml jsem si jedné věci, že olej Valvoline, mimochodem jeden z mých favoritů, a olej K2 ztratili po mražení na objemu. Zajímavý. Máme za sebou tentýž test, nicméně při mnohem nižších teplotách po tom, co olej prošel mrazem, a my si jdeme vyhlásit výsledky. Ve studené podobě nám na třetí místo k první rysce dorazil olej Mazda. Na druhém místě nám dorazil olej Castrol. A na prvním místě nám dorazil olej PMO. K druhé rysce nám na třetím místě opět dorazil olej Mazda, na druhým nám opět dorazil olej Castrol a na prvním opět PMO. A ke třetí finální rysce nám na třetím místě dorazil PMO, na druhém místě Mazda a vyhrál nám Castrol. Celkový výsledek je vám asi úplně jasný, přičemž na prvním místě společně se stejnými body, se 58 body konkrétně, umístil olej PMO a Castrol. Na druhém místě se v téhle studené ledové soutěži umístil olej Mazda. A na třetím místě se umístil olej K2. Pro mě velice nečekaná záležitost. Pro zajímavost čtvrtý a pátý místo patří olej Elf a olej Motul 8100. Tři nejhorší oleje v téhle studené výzvě. Třetí od spoda byl olej Liquid Moly. Můj favorit. Předposlední dorazil olej Toyota Economy s pouhými 10 body. A úplně poslední s 5 body dorazil Fanfaro. Test číslo 4 a 5. Odpařivost, nárůst a ztráta objemu. Tady jsem si vzal skleněný nádoby, udělal jsem si na ně rysku, a do všech jsem jak podle rysky, tak podle objemu ze stříkačky nalil přesné množství. Chtěl jsem vám to měřit ještě v gramech, ale v těchto malých zkumavkách je takový malý množství, že se to nedalo měřit, alespoň ne něčím, co jsem zrovna měl doma. Takže jsem fungoval na rysce a na rysce ve stříkačce, kterou jsem plnil. U tohohle testu jsem šíleně zklamaný. Hned se k tomu dostaneme proč. Skumavky jsem vařil ve vodě a posledních asi 15-20 minut byly na sucho bez vody. Aby jsme eliminovali to, že voda, která se zrnce odpařovala, se dostala do skumavek. Protože jsem si začínal všímat toho, že čím díl jsem vařil, tím mi olej ve skumavkách přibýval, čili zvětšoval svůj objem. Tomu by se nedalo až tak divit, ale viděl jsem, že skumavky jsou i zvlhčený zevnitř, takže poslední čas jsem nechal čas na odpaření vody. Což si myslím povedlo skvěle, protože když jsem skumavky potom vyndal, tak jsem si nevšiml žádný vody, která by byla oddělená a viditelná na dně skumavek. Skumavky jsem různě pootáčel, aby opravdu byly opravdu stejné podmínky. No a vařili jsme, dolejvali jsme vodu, dolejvali, točili. Všimněte si jedné záležitosti, až skumavky vyndám ven a seřadím, olej Spezzo Gold, jestli to říkám správně, šíleně i za tepla ztratil na objemu, ale zásadně centimetr pod rysku. A teď přišlo na řadu to obrovské zklamání. Já jsem prostě z nějakého důvodu, když jsem analyzoval záběry a psal jsem si do tabulky výsledky,
tak jsem asi smazal nebo nějakým způsobem odstranil záběry, které byly vlastně z přímého pohledu za tepla, což je teďka. A potom jsem si dneska ráno dělal ještě záběry za studena, když objem zase klesnul dolů. Nicméně tyhle záběry já prostě nemohl teďka aktuálně najít a nikde je nemám ani na paměťové kartě, ani v počítači. Mám jedinou tuhle tu fotku za tepla, podle který jsem dělal taky analýzu, porovnával jsem to s videem, udělal jsem si digitální risku a podle toho jsem vyhodnocoval výsledky. Bohužel už vám nemůžu ukázat žádný záběr za studena, budete mi muset hold věřit, fakt mě to mrzí, ale připusťme si, že dalších x hodin času na toto dělat všechno znova tady prostě nemám. Odpaření a nep nabrání či ubrání objemu. Tohle je test, u kterého já vím, že bude problém. Ale pojďme si přiznat a říct jednu důležitou věc. Všechny testované vzorky měly absolutně stejné podmínky. Takže je úplně jedno, jestli se odpařovaná voda dostala do vzorku nebo naopak. Já jsem se vzorkama pravidelně otáčel, promačkával, aby změnili pozice, vařili se stejně dlouho a měli všechno úplně stejný. Čili ty výsledky musí dávat nějaký smysl. Pro mě bylo zadání změřit, kolik oleje se odpaří po určité době vaření a změřit to. Nicméně v průběhu mi došlo, že já můžu právě změřit i to, jak nabyde při teple a jak pak bude vypadat, když vystydne. To, že nám některý olej přibyl, značí to, že ten olej taky není v pořádku. Buď to teda přisává vlhkost, což se vám u běžného motoru může stát, anebo teda nabyde na objemu, což taky není dobře. Zároveň olej, který se při takovémhle vaření zásadně odpaří, to je úplný průser. A výsledky i přesto, že se mi stalo to, co se stalo a neskutečně mě to štve, s tím, že si to teda zopakujeme pro váš klid na duši v tom druhém díle, ačkoliv nerad, tak to pro vás udělám. Ale jsem si jistý, že ten výsledek bude stejný, jako vám povídám. Ale proto, abych tady neměl nějaký nedůvěřivce, tak si to teda v tom druhém dílu dáme. A já už nebudu otálet a pojďme si říct teda výsledky, který nebylo úplně jednoduchý určit. Nicméně, když si graficky dám všechno do absolutní roviny, s tou absolutní rovinou si sladím i rovnou risku, tak ty výsledky už smysl dávají, protože si krásně digitálně odměřím, co kam šlo oproti původní risce. Povím vám, nebylo to jednoduchý, pojďme na výsledky. Bodování za teplého stavu těsně po vaření dopadlo následovně. Na pátém místě se 16 body se umístil olej Fanfaro. Na čtvrtém místě z body 17 se umístil olej Toyota. Na třetím místě se umístil olej Eni Icing Tech. Prostě a ten název mi celou dobu nejde přes pusu. Na druhém místě olej Mazda. A na prvním místě, nečekaně i pro mě, olej Motul 8100. Tři nejhorší. Třetí od spoda, olej Febi. Druhý od spoda, olej Mobil 3000. A absolutní posledníček, olej Speco Gold. Jedná se o tenhle olej. Je to olej Specol pod názvem Spec Gold SNMFCF5V30 s volkswagenskou normou 502-505, s normou mercedesáckou, s normou BMW. Tomuhle oleji, jak jste viděli v ukázce, se stalo to. Nepraskl nám vzorek, nic se s ním nestalo. V tomhle se nám stalo, že po tom vaření nám zmizelo z původní risky, nám ubyl olej o 1 cm pod ní. No, tak to když se projedete z Plzně do Prahy, abyste dolili, protože aniž by váš motor žral sebe menší drobeček oleje, tak on se vám prostě odpaří.
No a hodnocení za studena, spíš pokojové teploty, řekl bych, když olej druhý den vychladl a srovnal se s pokojovou teplotou kolem 20 stupňů Celsia, tak pořadí je následující. Na 5. místě olej PMO, na 4. místě olej Motul, na 3. místě olej Toyota. Na 2. místě se umístil olej Eni a absolutně první olej se umístila Mazda. 3 posledňáčci. 3. od spoda se umístil olej Mobil 3000. 2. od spoda se umístil olej Elf. No a úplně poslední, jak jsme si již řekli, Speco Gold. Při téhle disciplíně uhnu trošku stranou, protože tady uvidíte určitě nějakou tabulku. A je to cena za 1 litr. Tyhle ceny jsem bral z portálu Heureka, z portálu eBay a bral jsem jejich průměrnou cenu za poslední rok obchodu. Na 3. místě v ceně se umístil olej Eurolub Eco za 160 Kč za litr. Na 2. místě se umístil olej K2 za 152 Kč za litr a na úplně prvním místě se umístil olej Fanfaro 6719 za krásných 145 Kč. A co 3 posledňáčci? Nejdražší oleje, který u nás můžete pořídit, 3. od spoda, je olej Motul 8100 za 305 Kč. Předposlední hráč je Liquimoly 4400 za 355 Kč za litr. No a výherce téhle soutěže, respektive proherce, je Miller Oils. Ta samá soutěž, ale ve 4-litrovém balení. Čekali byste, že pořadí bude stejný? Vůbec tomu tak není. Na 3. místě se nám umístil olej K2 za 544 Kč za 4 litry. Na 2. místě se nám umístil olej Elf 900 SR SXR za krásných 531 Kč za 4 litry. No a na úplně prvním místě nám zůstal olej Fanfaro za 472 Kč za 4 litry. 3 posledňáčci. 3. od spoda se nám umístil olej Petronas VR, který stojí za 4 litry 975 Kč. Předposlední je Liquimoly, kde 4 litry stojí 1139 Kč. A úplně nejdražší olej nám zůstal jako předtím Miller's Oil za 1383 Kč za 4 litry. Největší skokani téhle soutěže byly dva oleje, konkrétně PMOčko a olej Valvoline. PMOčko dostalo za cenu 1 litru 5 bodů. Za cenu 4 litrů dostalo bodů ale 12, takže nám skočilo o 7 pozic. A druhý největší skokan, ale v opačném pořadí, byl olej Valvoline, protože ten na cenovce za 1 litr obdržel 15 bodů, ale na cenovce za 4 litry už obdržel body pouze 4. A dostali jsme se k celkovému vyhlášení téhle soutěže. To je asi věc, na kterou všichni čekáte. Já než tohle vyhlášení udělám, tak bych vám chtěl říct jenom jednu věc. Že to bylo fakt neskutečně náročný a jsem neskutečně rád, že už to mám za sebou. Mám mastnej celý barák, já jsem celý mastnej, smrdí celá kuchyně a víc už nikdy. Ale doufám, že jsem pro vás a i zároveň pro sebe udělal největší maximum. Po vyhlášení si ale ještě povíme, jaký byly mý favoriti, jaký byly ještě mý poznatky navíc, který jsem nezatřídil do hodnocení a pustíme se i nějaký nepovedený záběry. Když jsem se nad tím tak celkově zamýšlel, měli jsme tady 3 oleje, originál od výrobců automobilů, konkrétně Mazda, Mercedes-Benz a Toyota. A mně nepřišlo úplně vhodný tyhle oleje zařazovat mezi ty ostatní. Nicméně jsme si je otestovali a celkový výsledky s těmahle olejema by byly nějaký. Já jsem se ale rozhodl ty jejich výsledky vyřadit. To jsou oleje určené přímo pro ty vozy a vlastně zbylý oleje, který tady máme, mají možnost využití alespoň u vícero vozů. I přesto, že některý jsou specializovaný, pořád mají 2-3 normy. A proto jsem se rozhodl
Toyotu, Mercedes-Benz a Mazdu vyřadit. Chcete říct tajemství? Olej od Mazdy byl ze všech nejlepší. Protože Mazda v tomhle mým testu vybojovala 184 bodů. Ale my se teďka pojďme podívat na pořadí bez těchto tří adeptů. Na pátém místě velkolepého testu bez komprese, který se stává pouze osobním názorem a testem, který si každý z vás může vyzkoušet i doma, se umístil olej Elf se 142 body. Na čtvrtém místě, a mám z toho velkou radost, se umístil olej PMO s body 146. Na místě třetím nám vyšel olej Motul se 152 body. Druhý místo patří olej K2. 155 bodů. A absolutní výherce téhle soutěže, i přesto, že se mu za začátku vůbec nedařilo a nevypadalo to pro něj dobře, je olej Castrol. 166 bodů. Jenom zopakuju, že Mazda vybojovala 184 bodů. Ale vás určitě zajímají ty posledňáčci, protože to je pro vás ta důležitá informace. Na předposledním místě se umístil olej Petronas s 96 body. Na předposledním místě se umístil jeden z mých favoritů, olej Valvoline se 67 body. A poslední místo hrdě patří olej Liquid Moly. 59 bodů. Můj osobní názor, moje osobní pocity, proč mý dva favoriti skončili na posledních dvou místech. Upřímně, olej Valvoline mám rád, protože jsem ho používal jak ve svých autech, tak jsem ho používal někde a tak dále a tak dále a pro mě byl poměrně osvědčenou záležitostí. Nicméně je pravda, že jeho vůně, jeho aroma a jeho zbarvení a jeho funkce na některých záležitostech, který jsem si za ty léta všimnul, nebyla ideální. A tenhle test mi to evidentně potvrzuje. Liquid Moly jsem odjakživa, jelikož nám tenhle olej stojí jedny z největších peněz, tak jsem automaticky bral jako jeden z nejlepších olejů. Nicméně v tomhle testu nám vyšel na úplně posledním místě a pro mě to je šok. Já když jsem to totiž viděl, tak jsem si radši všechno ještě jednou překontroloval. Nicméně z mých testů prostě vyšel takhle. No a vyjádření k horním pozicím. Olej PMO na čtvrtém místě? Upřímně, čekal jsem to mnohem horší. Co to znamená? Pro mě to znamená jednu jedinou věc. Já u oleje PMO zůstávám. Proč? Protože když se podívám na výrobce nad ním, což je Motul, Castrol a K2, tak mě cenově stále nejvíc zaujímá PMO. A tohle nemá nic společného s ambasadorstvím PMOčka. Tohle je prostě záležitost čistě výsledková a finanční. Ale co je pro mě největší překvapení? Castrol a Motul na horních pozicích očekával jsem, myslel jsem si. Co je pro mě ale šílený překvapení, je olej K2. Upřímně, pro mě olej K2 byla taková Tesco varianta fritovacího oleje. Musím před ním smeknout, dařilo se mu velice dobře. V odpařovacím testu se mu dařilo velice dobře. V závodech se mu dařilo výtečně. A nad tímhle olejem já se upřímně zamyslím a už na něj nebudu dávat takový narážky, jako jsem dával. Nicméně, já mám vícero ověřený olej Castrol a olej PMO. Olej Elf na pátém místě jsem si lil teďka do svého vozidla, což jste mohli vidět asi dvě videa zpátky. Takže tyhle ty výherci nahoře jsou mi velice příjemný a jsem z toho velice nadšený, že to takhle krásně vyšlo. Co jsem upřímně čekal na posledních pozicích? Jednoduchý. Na posledních pozicích jsem čekal olej Petronas, který nám skončil předposlední. A další z olejů, kterým se čekal na poslední pozici, byl olej Eni, který ale na tom nebyl vůbec špatně, protože dostal 105 bodů a byl by na příčce 15. Dámy a pánové, nezapomeňte, že tenhle test jsme mohli udělat jenom díky e-shopu Mro Auto z autodíly.
na který najdete popisek odkazu a máme s nima už dlouholetou spolupráci. Oni nám totiž zaslali všechny tyhle ty vzorky zcela zdarma a poskytli nám k tomu prostor, aby takovýhle video mohlo vzniknout. Druhá věc, kterou vám chci říct, je, že jsem si na tom opravdu nechal záležet. Protože mi dochází, že takovýhle video může mít velký dosahy a já nechci plácat nějaký kraviny anebo střílet opravdu čistě do vzduchu. Musím vám říct, že toho mám fakt dost. Jsem z toho 3 dny nervní. Fakt jsem se snažil to dělat co nejprestižnější a hlavně tak, aby byly ty podmínky pro všechny ty oleje stejný. Nervní jsem byl taky proto, protože vím, že pod tímhle videem se na mě schrne hrozně moc hejtu. Já vím, jaký lidi jsou občas chytrácí, vím, že by si tohle všechno dokázali udělat jinak a že by jim to jinak vyšlo a že tenhle olej používají oni a že je nejlepší a tak dále, nikdo vám nic nebere. Tohle je čistě můj test, můj osobní názor a vy si z něj pouze můžete něco vzít a souhlasit s tím, co jste viděli, nebo si z toho nemusíte brát vůbec nic a v klidu odejít a používat svůj olej. Třeba Speco Gold. Ale pro absolutně největšího odpůrce tohodle testu bych měl jeden návrh. Hned potom, co si uděláme druhý díl testu, kde budeme zátěžově, profesionálně, tak jak by se to dělat mělo, zkoušet všech 20 těchto olejů, tak všechny zbytky těch olejů zabalím a rád to tomuhle dotyčnímu člověku pošlu, aby udělal objektivnější a přesnější test, než jsem udělal já, a aby jsme porovnali výsledky. Můžeme z nich pak třeba společně udělat průměr a přehodnotit celkový hodnocení. Co se týče vzorku PMO, jsem ochotný tomuhle člověkovi doposlat dalších 8 litrů navíc, aby si speciálně na PMOčku nechal záležet a speciálně toto PMOčko otestoval i třeba ve svým voze, co se týče hlučnosti, karbonizace a funkčnosti. No a to už je ode mě úplně všechno. Já vám šíleně moc děkuju, že jste zhlídli tohle video. Nezapomeňte si prosím dát odběr. Mějte se krásně, teď si pustíme ještě pár nepovedených záběrů a příště zase na viděnou. Čego? Čili se ty oleje utkaly fanfáro a třetí místo obsadil olej Motul. Opět dorazil olej. A k třetí. Máme za sebou tentýž test, nicméně při mnohem nižších teplotách po tom, co olej pošel. A na třetím místě, teď nevím, co jsem řekl. Povím vám, nebylo to jednoduchý. Pojďme na výsledky. A jo. A kde já mám výsledky? Jsem umístil motor. Motor ne.